kouřím Lucky Strike, protože tam je hlavička indiána na straně, tak mám takový výčitky svědomí. A teď jsem přečetl takovou bychli, je to výborný, fakt je to skvělý, úžasný, báječný, na začátek podzimu výborný. Ne, já to nechci schazovat, fakt je to výborný. Je to od takové mladé historičky, tuším, že se jmenuje Marie Boudínská, životopis Krištofa Haranta z Poudžic a Bezdružic. A nedávno, když jsem šel do hospody, jak jsem hmátnul do, jak máte hrnečky, někdo tomu říká špajs, třeba sekretář, no, těžko říct. No, a vytáhl jsem tam, já tam schraňuju sirky. A představte si, že jsem začal ten den tu bychli, to byla 700 stran, výborný. On byl popraven, že ho na staroměstském povstání. Ano. Ano. Jsem vytáhnul z toho špajzu krabičku zápaly, který tam skrnil občas, když se zahulím dýmku. A tam byl zámek Bezdružice na tom lepenka. Bezdružice. Chápete to? Já jsem tři neděle čet knížku o Krištofu Harantu spolčil Bezdružice. Dočnu to. Pak hrábnu omylem do soutěsky a tam jsou sirky Bezdružice. Neuvěřitelný. Pěkně. Tady ještě právě. Ahoj Filipe, mávám tě z vlaku, který právě vyjel z mexického nádraží. Chovej se slušně, jste v poho. Marketa. Marketka? Jak to vím? Pojď znovu telefon? To ne.